Každý z nás máme svoje fetiše, věci, které prostě máme rádi. Jedna z těch věcí, která pro mě hodně znamená, jsou tady ty hodinky. Mám je tak rád proto, že jsem je kdysi dostal při loučení ve sboru Písek, kde jsme prožili krásných 6 let mého života. A protože hodinky ke mně patří, nosím je běžně všude sebou. A nedávno, když jsem byl v tělocvičně a už jsme měli po zápase a stáli jsme na schodech a povídali jsme o všem možném i nemožném, jak to tak bývá, vždycky si je sundám a tak si s nima hraju a různě je přendávám v ruce a najednou mě ty hodinky spadly. No a zase spadly mi 1000krát v životě, nikdy se nic nestalo. Ale tentokrát mi spadly tak nešikovně, že spadly na sklíčko a sklíčko se rozbilo. Byl jsem z toho docela zklamaný, protože, jak jsem říkal, mám je rád. No a tak, když jsem se vrátil potom domů do Plzně, šel jsem za známým hodinářem a říkám, pane mistr, rozbily se mi hodinky, mohl byste mi pomoct objednat mi náhradní sklíčko? On se na ně podíval a říká, no, pane, to myslím, že nemá cenu. To sklíčko vás bude stát víc jak celé hodinky. Já jsem trochu zamrz a říkám, no, to bude tak drahé. A on říká, no, počítejte tak 200 nebo i 300. Což mě vyrazilo dech, protože ty hodinky stály několik tisíc. Domluvil jsem se s ním, že za nějakou dobu zajdu, že mi sklíčko objedná. A o něčem jsem přemýšlel. Něco jsem se do života naučil. Totiž obyčejné hodinky pro mého hodináře mají cenu 200-300, možná ani ne. Opravdovou hodnotu možná 2-3 tisíce, ale pro mě znamenají mnohem, mnohem víc. Protože mi připomínají lidi, které mám rád, s kterými jsem něco hezkého prožil a na které si vždycky, když se na ty hodinky podívám, vzpomenu. V Biblii je jedno zajímavé místo. Evangelium Lukáše, 20. kapitola. Když se ho farizové otázali, kdy přijde Boží království, odpověděl jim, království Boží nepřichází tak, abyste to mohli vypozorovat. Ani se nedá říci, hele, je tu, nebo je tam. Vždyť království Boží je mezi vámi. Kdybychom překládali tento verš z písma a podívali se do řečtiny, tak doslova tam je napsáno, království Boží je uvnitř vás. V dnešní době to důležité pro lidi je to vnější. Jak vypadáš, kolik máš kil nebo nemáš navíc, co nosíš, co znamenáš, co jsi dokázal. Ale Ježíš říká, že Boží království, to nejpodstatnější, není kolem vás, ale je v tobě. A život člověka je pořád o napětí, jestli to podstatné je na mě, kolem mě, anebo jestli to nejpodstatnější je uvnitř. A pořád i jako křesťané máme pocit, že až všechno kolem mě bude v pořádku, až já se budu cítit OK, až já se budu cítit hezky, budu dobře vypadat a tak dále, pak mám pocit, že moje víra funguje a bude to v pořádku i uvnitř.
Ale Ježíš říká, že to nejpodstatnější začíná uvnitř a když Boží království bude v tobě, když Ježíš bude králem v tobě, pak to bude mít přímý vliv na to, jak budeš vypadat, jak se budeš prezentovat, jak budeš mít vztahy s lidmi kolem sebe a jaký bude tvůj vnější život. A na závěr se vracíme k hodinkám. Jakou ty hodinky mají cenu? No, záleží to od mého vztahu k nim. Pro někoho 200-300, pro někoho 2-3 tisíce, někdo by je nedal za nic, protože mu někoho připomínají. A podobně to je s myšlenkou Ježíše. Co je pro tebe důležitější? To, co je uvnitř? Boží království uvnitř? A nebo to, co je kolem tebe, aby všude kolem tebe bylo Boží království? Můžu se vybrat. Ta Ježíšova cesta je v pochopení toho, že to nejpodstatnější je uvnitř tebe. Úplně na závěr bych chtěl končit ještě jednou věcí, kterou mám moc rád. A to je tričko, které nosím a kde je jeden velice chytrý anglický nápis: Make your life simple. Udělej svůj život jednoduchý. Kdo má jasno v tom, co je to nejpodstatnější, že to nejpodstatnější je ve mně, má velice jednoduchý život. Přeji i vám, aby váš život byl jednodušší. Je to ve vašich rukách. Pán Bůh vám drží palce.